Třeba 1000 her, ale žádná mě nebaví. Co bych sem chtěl zahrát, no. Svými blbosti mám. Že bych se stáhl pár nějakých free-to-play her na Steamu. Můžu. Nevím jaký. Teď čo to dělá se mě a já vás vítám z dalšího videjka. A dneska za ní lidé ti videjko, protože se rozhodnu. To se lidí tak jako já, tak vám ukážu to. Pět věcí. To pět her, které jsou zadarmo a dokážou se ke mnou zabavit. První hra. Hra, která se mi na pátém místě je... Kde to mám? To je... Jo, Peaceful of Frax. Je to hra. Kde máte kvůli hry, to s hráčema a ta plus se zbraně, je tam úplně všechno. Je to takový středověký, no, takový starý hodně. A myslím, že to dokáže celkem dost zabavit, takže to nám z toho je první hra, která je zadarmo. Je svou Frax. Odehrát na to pedoň. Pak tady je hra na čtvrtém místě. Jmenuji Paladins. Tohle je ta hra hodně dobrá v tom, že si můžete vybrat svého hrdinu. A nevím, možná vám to hodím někde ukázky, ale hodím vám na možná jako odkaz do popisku videa, na nějaký video z těch her, anebo na, rovno na ty hry. Já nevím, rozhodnu se. Tohle je ta hra je hodně dobrá. A to je vysvětlení jako prase. Ok, v popisku videa možná najdete odkaz na nějaký video, nebo se podívejte na Paladins, na prostě nějakého youtubera, který to Paladins natáčí. Já nevím, jak to teďka vysvětlá, to nechci moc kázat. Ok, na třetím místě, vnímám, se umístil Robocraft. Je to hodně dobrá hra v tom, že tam máte, že tam střílí, můžete si tam udělat letadla, helikoptéry, auta, roboty a různé věci. Vylepšujete se tam furt a pak jste silnější a silnější, takže je to hodně dobrá hra. A pak na druhém místě se umístila hra, kde to zase je. Ano, internet. Tohle z toho celkem dost lidí zná. Je to survival střílečka se zombíkama. Hodně povedená hra. A musím říct, že na pár hodin vás zabaví. Mě zabavila třeba 51 hodin, okay. Ještě taky 2 dny, ok. Hrál jsem mi celkem hodně. Pak na prvním místě jedna hra, která je libová a ještě víc libová. Jmenem Hero The General. Mám na ní nahráno tolik, co na internetu, ale musím furt říct, že je to o něco lepší než Anton. Není to něco jak Anton, protože to není kostičkový, je to hodně, hodně dobrá hra. Máte tam, takže, ok. Abych vás uvedl do situáčky. Tahle ta hra je o druhé světové válce. A taky. Je zadarmo. A jsou tam samozřejmě lebový tanky, lebový zbraně. Pak ty zbraně dávají skoro na jednu ránu, jo. Sice do hejtky, ale dávají na jednu ránu. Ok. A musím říct, že ta hra je strašně povedená. Strašně povedená. Ok, tohle by pro tohle videjko mohlo být, že...
Schválně, mě zajímá, kolik jsem nahrál na všech těch hrách. Na Feastful of Frags jsem nahrál 5 hodin. Pak tam bylo... Paladin, jsem nahrál 12 hodin. Pak tam byl Robocron, nahrál 5 hodin. Pak tam byl Uternet, na tom jsem nahrál 2 dny a víc. To vidět. 7 hodin. Pak to byla Heroes of General. Teda je spuštěná, pak to mě vypla. Já jsem si nespustil. OK, tohle se by bylo pro tohle stavě nejko. Vše. Maka, kde jsem, jako se mu si her líbila, je na Steamu. To je všechny tyhle z těch hry, jsou na Steamu úplně zadarmo. Úplně zadarmo. Úplně. A asi u dalšího videa zatím čus.